Tak je pátek, 3 hodiny odpoledne a já jedu vyzvednout Vaška a pojedeme na Grossglockner. O tom, že tam pojedeme, jsme se rozhodli před 3 hodinama. Já jsem si rychle koupil boty, La Sportivy, ve kterých na rozdíl od Garmontu doufám, že nebudu mít puchýře. No a teď projíždím páteční Ostravou, kde všichni mají padla, takže katastrofa. Vyzvednu Vaška a jdeme na to a máme tentokrát auto se stanem, takže tam na parkovišti přespíme, ve 4 ráno vyrazíme. Pro mě to bude snad už konečně fotka s křížem a pro Vaška to bude druhá fotka s křížem, protože posledně jsem to musel vzdát, vzhledem k tomu, že jsem se prostě trošku připosral a už tam bylo hodně lidí, no. Už jsem si neměl představit, že si udělám tu fotku s křížem. Už to jede. Tak začínající youtuber. Čau, youtuber. Tady přišel pan profesor jak? Ty vole, Marco Polo. Ale už tam nebudeš mít místo asi, no. Ten kufr není tak velký. No fakt, dívej. Ty vole, čerstvý vzdoušek, tam je matračka senzační, ti ukážu hned? Jasný. Jsi ještě nikdy nespal na střeše? Ne. Taky ne. Vašek je v laufu. Na diskotéku na Grossglockner jedem. Tak, takhle jsem míchal lauf na parkovišti. Namíchal jsem to akorát, nevím, jestli se mi to rozpustí, protože byla docela vysoká koncentrace. Dal jsem si 3 odměrky, ať mě nechytne hlaďák nebo stav hypoglykemie, který by narušil moji psychiku při výstupu, že jo, Vašku? Tak, přesně, chytnu hlaďák. Je to nejhorší, co nás může potkat. A co je vlastně Lauf Energy? Lauf Energy jsou sacharidy, které jdou přímo do krve bez trávení, takže nezatěžují trávicí trakt. A zároveň dodávají energii postupně, takže ani nějak nevyboučuje krevní cukr z normálu, takže přesně na náš hlaďák, který bychom zítra mohli mít. Pravil jsem si do čerta, to bude těsné. Tak Vašek klasicky mě v tom nechal. Píču. Hodil si šlofíka. Aj píču. A já to musím odřídit, mám tady ještě 3/4 hodiny práce před sebou. Kolik je, 10:30 nebo 10:45? A ještě nejsme ani v tom kalsu. A důležitý je, že Vašek si v klidu spí a já tady třu. Tak jsme dorazili na parkovisko pod Grossglocknerem a chystáme se na pomalu ale jistě na spaní. Venku je kolik stupňů? 6. 6 stupňů, já potřebuju na záchod ještě. Tak stan rozdělaný. Je tady trochu méně místa, než na co jsem zvyklý teda z domova, ale už jsme s Vaškem zvyklí na to spolu spát ve stanu. Tak Vašek se přiřídil a už tady není moc místa k prostoru. Vašku, tak běž spát dolů, tam do uličky. Jasné. Tak o půlnoci, je půlnoc teda, za 4 hodinky vyrážíme, tak doufám, že Vašek zase nebude egoista a nebude se tady roztahovat a vyspím se. Tak vstávačka ve 4 ráno. Vaškovi se nechce, mě taky ne. Nespalo se úplně ideálně, ale jdeme. Musíme. Tak co, jsi ready? Už bychom měli vyrazit, máme zpoždění, musíme dohnat všechny lidi, kteří jsou před námi. Všechny. Takže už jsme téměř připravený vyrazit. Jirka tady ještě brzdí trošku. A už máme zpoždění velké. Hej Vašku, já už na to prcám, vole, naposled dílu s tebou, fakt. Jenom stres, vole, píčo, to nemá vůbec nic společného, vole, tím lezením pohoda. Tak už se potíme, takže sundáváme dolů bundy. Co to piješ? Lauf Energy. Lauf. Tak, Jirka bere hůlky a pokračujeme směr chata Štydrohité ve svížném, velice pěkném tempu. Ježišmarja. Tak co, jak se cítíš? Vašku, ženeš mě jako osla, takže se cítím dost unaveně. Jsem zvědav, protože tam nahoře do toho vstoupí ještě strach z lezení, celá děsivý strach. Protože... Na strach nebude čas, Jirko, přestaň brečet, kurva. Lauf Energy. Totální lauf. Vidíte, že za mnou východ slunce. Zapadek, krásný. Krásný zapadek. Dáme na sebe nějakou vrstvičku, teď jsme šli celou dobu v tričku. A pokračujeme směr Grossglockner. Tamhle my jdeme.
Sluníčko máme v zádech. Tak teď přichází lezení už za chvilku. Ještě musíme něco natraverzovat. Tak bohužel tady v této části mi to uklouzlo. Asi jsem tyhle kameny poprdeli. No a to mi trošku dorasovalo obě ruce. Udělalo díru na prdeli, nevím, jestli tam mám taky odřeniny. No, vidíte to, je to tady nebezpečný. Přemýšlím, že to stáhnu dolů. Já nevím. Tak jestli z toho máš ty respekt, tak nevím, jestli to mám lozit. Teď jsme tady měli drobný zásek. Kluci před náma a další, co scházeli, tak neměli nasazené mačky. Ten terén byl jakž tak v pořádku, ale vždycky bez těch maček hrozí riziko, že uděláte jeden špatný krok a jedete. Tak Jirka udělal teda ten špatný krok, trošku si sjel, ale říká, že to je v pohodě, že jenom provácí s rukou, tak jsem zvědavý, jaké to bude. A jde zpátky nahoru. Tamhle je Grossglockner a tady vlevo tam jsem to posledně vzdal na Kleinglockneru. Vašek mě teda namotivoval, abych šel dál. Už tak je to pro mě výkon, protože mám úplně sedřenou prdel a ruce. Jsme tu. Snad neudělám teď nějakou chybičku. Já! Šedu. Boj. Dámy a pánové, historický okamžik. Překonal jsem svůj strach a bolesti. S pomocí Vaška jsem vystoupal na Grossglockner. Tyba, my jsme to dokázali. Pak jsme se vrátili. Tak tady ten symbol, z tohohle symbolu jsem se v červenci podělal. Teď se to konečně pomocí Vaška a pomocí Boží dokázalo. Tamhle je Grossglocknerská dálnice. A tohle čistý lauf. Tak jaká, Jirko, jaká? Pocity? Jsem šťastný. Sedřenej, naprdelý na rukou. Díky, že jsi mě tam dole povzbudil. Když jsem mi stal ten úraz, když jsem si jel ze srázu po prdeli, jsem blbý rukavice. Už jsem to chtěl vzdát a jít čekat na tebe na chatu, ale kluci, no takový dobrý počasí to by bylo, aby jsme toho nevyužili a takže dík. Dneska je to tvoje zásluha, že jsem tady. Ale jo, šel si skvěle. Tak pomaličku scházíme dolů, nechal jsem si mačky, tak je to takové obtížnější, ale jdeme na to. Už budeme skoro dole, takže tak, už jsme tady 6 hodin, 6,5 hodin nám to trvá. Tak jdeme se odstrojit, protože je tady docela horko na to, že je nevím kolikátýho října, 10. nevím. Boty ale Stropovice. Jo? La Sportiva Equilibrium. Krásné, to je do města i na Grossglockner. Takže lepší než Garmonty. Rozhodně. Nesrovnatelně, co? Nesrovnatelně. Fakt, tenisky takové, no.
největší odměna, co? Jo. Ty jo, Coca-Cola po roce. Naposledy jsem měl možná s tebou, když jsme byli na Ski Alpech. Na naši obranu máme 8 hodin turistiky za náma a asi litr vody. Nudron zupe, fritaten zupe. Otče náš, poženej tady tomu obědu a rychle nás zregeneruj. To bych chtělo. Aby jsme byli použitelní. Aspoň na cestu domů. A zbav nás z těch bolestí hlavy. Děkujeme. Amen. Amen. To je prostě zasloužené. Zasloužené po takovém výkonu. Akorát jsem docela jetý. Kdo není. Takže máme za sebou 20 km, 2000 metrů výškových a zhruba 9,5 hodin jsme to šli, takže jako jsme docela, teda já, ty jsi říkal, že nejsi, ale já teda jsem docela vyšťavený. A mám nový boty, ty boty jsou docela dobré, ale mám takový pocit, že jsem si koupil levačku malou, protože teď jak jsem šel z kopce, tak trošku bolí palec. Ale jinak jsou ty boty fakt papučky, takže kdybyste někdo chtěl, La Sportivy, Garmonty nekupujte. Nenechte si od vaška radit do bot. A co tam? Tam nahoře dneska byl problém. Jeden, že jsem uklouzl a svezl jsem se po kamení dolů. Trošku jsem si dělal díry všude, kde šlo. V rukou, v zadku a tak dále, v rukavicích. Ale potom vlastně jsem to chtěl vzdát. Už jsem si říkal, že se na to vykašlu, ale Vašek zavelel, jdeme. Tak jsme šli a bylo to nakonec fakt nádherné, protože tam nikdo nebyl. Tam nebyl Václavák, jako bylo posledně a bylo to tam senzační, krásný počasí, prostě jsem šťastný, že jsme tady jeli. A přitom se to vyvíjelo tak špatně, tyjo. Tady cestou jsem projel, nevím, ve stovce 150. No to ještě. Vyfotili nás, tak uvidíme, jak drahý to bude letos. Ale stálo to za to, ne, ten Grossglockner? Moc, stálo to za to. A máme to vlastně za 9,5 hodiny, no. No krásné. Tak ahoj, zase příští rok třeba.